Krásný den, kudibáci. Hele, není tady někdo z nějakých vysokých novinářských, magazínských pozic, že by mě jako splnil sen a že by mě jako nějak dostal k 50 centovi, abych si s ním dal fotku? Protože to bych mu za to klidně vykouzlil úsměv na tváři. No tak když nikdo nechce vykouzlit úsměv na tváři, tak ne, no. My vyrážíme do Prahy, nesmím si nechat ujít 50 centa, tyhle, vyrůstal jsem na něm, já jen od 12, od kolika let, poslouchám to pořád, miluju to, takže jsme sehnali stupenky a jedem, jo, tady mi to trošku blbne. Každopádně řídí Janička, protože já jsem nějaký nachlazený, tak si zdřímnu, chci si zdřímnout, ještě mám přetočený režim floridský, takže usnu vždycky tady v 6 ráno, protože v Americe je 12 odpoledne. Tak vás všichni zdravím a jedeme tady, hej. Je možný, že měsíc jako bokem ti fakt jako dělí kravíčky. Je tady hezky, prostě v Česku. Líbí se mi takovýhle podzim krásný. Za chvíli zase raná debka, tma, ty vole, brzo, ale je krásně. Tak Janičko, co znáš od 50 centa? Je to jako interpret, který ho znám velmi dobře, tak pojď. Candy shop. Tudy, na lidi, pop. Oka. To je všechno. Ještě jeden. To je všechno. Co třeba? That is window shop. To znáš? A co? P.I.M.P. To taky neznám. P.I.M.P. znáš? Jo, a to je co? P.I.M.P. Aha.